Ahí va, quiero el benzino. A tady. A Tonda ti to nemůže říct. A proč by mě to Tonda nemohl? Já jsem říkal, ať to nikomu neříká. A to už je, to už je po třetí dneska. To už chce něco. Nech si to. Jdu pro dveře. Borinku. Nevysazuj ty dveře, jsou skleněný dveře, nech je. Nech je tam! Nech je tam! Šmaria! Kruč si dál. Jako Borine, tady jsou dubové dveře v tomhle domě. Tady prostě nejsou jednoduché dveře. Šmaria práce. Tak to prd. Já to dám na velký, aby nech si to. A.